Vy jste se mě ptal, který výrobek od firmy Amway mám nejradši. Tak já vás velice překvapím. Není to kosmetika, teda tu mám taky samozřejmě ráda, ale není to můj miláček. Můj miláček je toto. Já vám to vysvětlím. Jo? Já mám na chalupě strašně málo vody, musím s ní samozřejmě šetřit. A když drops vemu, jak je to hezký, když drops vemu, tak nakápnu pár kapek skutečně do té vody, umeju celý nádobí, nemusím oplachovat, tak zase méně vody, pak popadnu škopíček a vyleju to klidně na kytky. Ty kytky nezvadnou, naopak ty kytky sílí, protože to je na přírodní bázi a to mě na tom baví nejvíc. Nehledě na to, že i ty ruce tam je aloe vera, čili co chcete lepšího? No,